Z kriminální policie České republiky prověřujeme vaši trestnou činnost na území České republiky v souvislosti s motorovými vozidly. V současné době chceme prohlédnout vaše vozidlo osobní motorové, které máte tady na Bulharsku na mezinárodních SPZ-kách, kterým vy jste přijeli. Rozumíte mi česky? Ano. Tím vozidlem jste přijel? Ano, na kameru musíte. Takže můžeme s vaším souhlasem provést prohlídku vozidla. Já nemám nic proti. Ano. Budete přítomen, kontrolujte kolegu, policistu, který to bude prohlížet, jo? Budete se na to dívat přímo. Tak.